Podzim pomalu, ale jistě přebírá štafetu. Aktivní relax můžete zažívat i při pochmurném počasí, třeba na zimním stadionu. Veřejné bruslení je pro vás přichystané na úterky a neděle či svátky. V neděli 13. října od 10. hodiny se mohou dobrovolníci zúčastnit úklidové akce Uklidíme Klášterec nad Ohří a okolí. Mohou si sami vybrat konkrétní lokalitu, kterou chtějí uklízet. Už víte, kde budete uklízet? Pak už jen stačí kontaktovat Janu Hercegovou, referentku odboru místního hospodářství, dopravy a životního prostředí a vyzvednout si u ní pytle. Zda nevíte, kde uklízet a přesto se chcete k úklidu připojit, přijďte 13. října v 10 hodin na parkoviště u akvaparku, kde získáte pytle, dozvíte se lokalitu úklidu a také místo pro odložení naplněných pytlů.